Bývajme bezpečne. To je názov relácie, ktorú sme odštartovali pred 3 týždňami. Občianske združenie Bývajme bezpečne a televízia Nitrička vám teda pravidelne prinášajú mnoho námetov a rád o tom, ako bývať bezpečne. Či v Maďarsku, Česku, Poľsku alebo Rakúsku, každý sa v svojej domácnosti chce cítiť bezpečne a príjemne. V tejto časti sa budeme venovať porovnaniu kvality a ceny. Ako vnímajú túto spojitosť odborníci, sme boli zisťovať u našich západných susedov priamo v Prahe. Keďže máme na trhu množstvo certifikovaných výrobkov, aké je to porovnanie medzi výrobkami domácimi a tými zahraničnými dovezenými kvalitovo? No, v zásadě ty obchodníci, nebo výrobci ani ne, ale obchodníci prostě sem dovážejí výrobky ze zemí Dálného východu, z Číny, který nikdo nikdy nezkoušel, nikdo nikdy necertifikoval a ty výrobky jsou enormně levný, tím vlastně jakoby nekale konkurujou tuzemským výrobcům, nebo v zásadě evropským výrobcům, ale zase musím říct, že na druhou stranu ty dovozci nedeklarují, že to má nějakou bezpečnostní třídu, no tak když si ho někdo chce koupit dveře za 3 000 a jsou papírový, no tak si je koupí, že jo. Problém, nebo trochu do toho vnáší řád pojišťovny, který prostě na určitou pojistnou částku nebo na pojistný limit požadují určité zabezpečení. Takže když se chcete, já nevím, pojistit plátcu na 500 000, tak vám v panelovém domě předepíšou, že musíte mít dveře bezpečnostní třídě 3. Ak by sme teda porovnávali rôzne druhy dverí, čo by ste vy odporúčali ľuďom, čo by si mali zvažovať? Takže určitě už jsme o tom mluvili, že hlavně teda si vybrat firmu podle toho, aby měl kvalitní výrobek. Takže ne všechno, co je levný, může být bezpečný, protože ne, dveře bezpečný nemůžou být v podstatě lacný, protože samozřejmě je tam kov, je tam, že když přijdou, že mají v porovnání třeba o polovičku levnější nabídku cenovou, tak si porovnat i tu kvalitu, takže by ten zákazník si porovnal nejen tu firmu, ale i ten výrobek jako takovej, takže co mu můžeme doporučit, by se podíval, z čeho jsou ty dveře vyrobeny, aby si chytil ty dveře do ruky, jak jsou těžký, že opravdu ty materiály, které deklaruje ta firma, takže tam opravdu jsou v těch dveřích. Závaží aj krajina původu? Myslím si, že určitě, takže určitě bych nedoporučovala rádoby certifikované dveře, dejme tomu z těch východních zemí, které kolikrát ani ten certifikát dle evropských norm, kterými naše firma má, tak v podstatě nemají tyhle certifikáty. Ohánějí se nějakými certifikátmi, ale v podstatě ten certifikát není v naší zemi ani platný. Platí teda aj u vás ten názor, že čím vyššia cena, tým vyššia bezpečnosť? No já bych to spíš obrátil, že čím vyšší bezpečnost, tím vyšší cena. Samozřejmě je to, protože tyhle ty výrobky, jak jsme o tom už mluvili, nespadají do povinného hodnocení, nejsou to takzvané stanovené výrobky, tak je na tom zákazníkovi, že si zákazník musí říct, tak chci si chránit majetek, chci do toho investovat tolik a tolik. Že jo. Další rozhodující jako požadavek nebo aspekt je ten, že musí splnit, když chce být pojištěný, tak musí splnit podmínky pojišťovny, no a na základě toho si musí vybrat na trhu výrobek, který tohleto splňuje. Že jo. A i pro toho výrobce je nejjednodušší deklarovat vlastnosti výrobku nějakým certifikátem. Že jo. A když ale zas na druhou stranu je spousta zákazníků, který tohleto nezajímá nebo tyhle ty aspekty nezohledňují. No a pak když je vykradou, tak se diví, protože byť jsou pojištěný, tak jim pojišťovna nic nedá. Že jo. Ak ste doteraz stále rozmýšľali o tom, či sa vám oplatí investovať do bezpečnej budúcnosti, veríme, že vám rady našich odborníkov prišli vhod. Nasledujúci týždeň sa môžete tešiť na ďalšie zaujímavé informácie z oblasti sporenia a projektovania. Vaše prípadné otázky nám môžete posielať na dole uvedené kontakty. Ja sa teším na stretnutie opäť o 7 dní, dovtedy sa majte krásne, dovidenia.